Takže čau lidi, vítejte u nového videa. Video z Dig takhle, já potřebuji dát tools. Show me tools. Potřebuji asi shell. Až moc nahlas. Dobré. Třeba tady. Co to je? Hej. Spiramos. To je malé. Tak to je malé. I wanna sell this. Já budu kopat. Prostě kopat. Co to se Co to je? Je takhle? Spirantus. Nějaký golden. Nevím, jestli to je rare, ale chci prodat svůj inventář. 70. A se laguje. Hej, protože to jsem jako z toho Glow Garden. To je svýho plotu. 45 a 23. Já tady jdu kopat. Se mi rozbilo. To je ten. Tkamo. Spine. Ne. Tyrant Topias. Ne. Jo, jsou to ty Tyrant Topiasy. Co to jsou? Ne. To je jenom Spine. Beru Spine. Dělej. Spání konečně. To můžu prodat tóně. Jo, to se má inventory. Hezky. Drink. Tak jako dig, ale pickaxe. Drill je pak. Tak pickaxe nevím, jestli něco vykopnu. Máme to pickaxe, bych musel do země. Pickaxe, bro. To asi není ta tyrambofa. Já to velmi vzácná. Tak jestli bych měl skipnout, to tak bych radši dal dig, ale ne, za ty Robuxy. Ej, zaroste to. No. Lava. Kde je lava? Není lava. Nevím kde. A nevím z jaké prdele vzal láva, ale nevím. Že bych to mohl. Tak je to. Je to, já radši už jdu selnout ty věci. 5 minutes. Co to
teda nehraju moc dlouho. Kamo. Tohle už můžu. To tak. To není golden. To je normál. Scam. Misí. Best dig. Ever. Co tam máš? Jdu podívám. Tak to chci vidět, co dělá. Jdu podívám. Tak. Všechno má to pokazí. Co to má jako být? Nevím, co dělá ten Blue Potion. Jako to je nejlepší trik na tomhle serveru, nebo co? Ale ty rampoty. Co jsem utračil ty prachy? Vůbec. Hej. Ne, už si koupím 2 drily. Něco ti dáte. Jenom válek. 5 minut. Spamuju. Já musím někde v tom plotu. Chceš říct, teskem. Jak dlouho ten drill potrvá? Tak takhle dlouho. Aha. Já to tady mám vyplněné. Tak to vypadá. To nevypadá moc dobře. Dobře, jdu to sáhnout. Padej jenom. Já se tady to poberu trochu, jestli můžu něco. Já můžu toho hodně. Můžu toho hodně actually. Hej. Když se prodat na 1000. Co to je? Či to je? Aha. Co je tohle? To jsou eggy. Že jsem měl kupovat, to je jenom paden. Jenom paden. To není moc. To není. Že bych si to měl kupovat. Až to si poberu, tady by si ho. Když si řekneš, že pobereš si celou gardenu, tak zjistí, že to moc nebude, ale... No konečně. Misi. Kam? Už se to sbírá. Jdu to prodat. No to znovu. Já jsem myslel, že někdo vzal nějakou tuhle mega velkou tu, která to tady zastíní. Takže dnešního videa to bude konec, tak zatím čau.